Ahoj lidi, dnes vám ukážu, jak se dává do mikrovlnky marshmallow. Tak, už se nacházím v kuchyni. Tady máme tu mikrovlnky a jdem to tam dát. Tak už máme to tady připravený, tady máte, vidíte, a jdem to tam dát. Tak už to tam dáváme tady, koukejte. To tam dáme. A nastavíme to na musíme to pustit tady a dáme to na 30, 40, 50, dáme to na 50, zkusíme to a pustíme 3, 2, 1, teď a koukejte, jak se ho bude nafukovat. Ten marshmallow. Vidíte, jak se nafukuje? Tak, točí se to tam. Ještě máme 20 sekund. Za chvilku nám to vybuchne. To je velký, to za chvilku vybuchne. To je asi takhle velký. Takhle. Hotovo, jdem to vidět. Koukejte lidi. Tak to je pro všechno konec.